To vypadá nezákonně. Já říkám umění. A tohle je dost neslušné. Co tady děláš? Kluci! Madam, v tomhle oblečení se nastydnete. Mámě řekni, že jí to sluší. Počkat, to je česká komedie? Ano. Ano. V tom případě je vše v pořádku. Pelíšky, bábovky, u mě dobrý. Vyšehrad film. Pondělky s českými filmy na Filmboxu. Říct Markovi, aby ověřil embryno alibi. Ještě něco? Jo, můžeš přestat být protivnej. Tati, mám chuť něčím překvapit maminku. Dopřejte si milovanou klasiku s extra příchutí navíc. Thermix Extra z mlékárny Kunín. Oblíbená klasika teď i bez lžičky. Thermix Shake z mlékárny Kunín. Proč je Galbani stali tu nejoblíbenější značku syru v Itálii? Slova nejsou třeba, stačí ochutnat. Galbani mozzarella, tak čerstva, tak šťavnatá, tak lahodná. Galbani, číslo 1 v Itálii. V Datartu objednám a za půl hoďky zdarma vyzvednu. Přijďte zas! To byl Richard. Hluk v tramvaji i kanceláři utlumíte se sluchátky Niceboy Pins 4 Pro. Datart. Víte, proč si říkáme zubní kartáčky? Protože čistíme zuby, ne celá ústa. Pro celá ústa je tu Listerin. Redukuje plak 5krát více než samotné čištění kartáčkem a zubní nití. Listerin. Pro kompletní péči o vaše ústa. Pro extra péči zvolte nový Listerin Professional. Do Penny dorazila polštářová zoo. Takhle velké plišáky nyní získáte z body za nákupy jen za 149,90. Penny. Tati, už jsem to vymyslel. Nemusíme tady mrznout, už vím, jak můžeme letat. No to půjde těžko bez křídel. Máš pravdu, ale proto tady mám Red Bull. A ten nám dá křídla. Stačí, když se napije. Aha, a jak asi? Ale tati, prostě se napij. Počkat. A co to je? Co to je? 40 pod nulou to je? Nebo jsi smyslel, že tady zůstáváme jen tak pro zábavu? Red Bull vám dává křídla, ale jen když ho piješ. Krok 1. Připrav si svůj nápoj jedním dotykem. Okay. Krok 2. Není žádný krok 2. To je vše. Teď si to užij. DeLonghi. Není to jen perfektní, je to perfetto. Více chuti, více radosti. Dvojnásobek toho, co miluješ. Double Down. Nyní v KFC. Nový rok, nová éra? Super. V nových kategoriích na Vinted teď totiž prodáš ledacos, co už neupotřebíš. Z její princeznovské éry. Z éry, kdy je chytila všechny. A ze skejťácké éry. Móda, věci do domácnosti, knížky. Prodávej bez poplatků. A zažij ten znova nový pocit. Nepoužíváš to? Tak to prodej. La donna mobile, qual piuma al vento. La donna mobile, qual piuma al vento. Muta d'accento. Tvůj styl, tvá love story, about you. Často se ptáte, zdraží mi příští rok povinné ručení. Nemám křišťálovou kouli, ale... Já povím na vaše otázky. Pojištění vidím velký špatný. Hodně míří vysoko. Budeme žít z huby do huby. Já naopak vidím velký dobrý. Když vám zdraží povinné ručení, stačí si na klik.cz zdarma porovnat nabídky pojišťoven a vybrat si levnější. Můžete tak ušetřit tisíce korun. To ti žehnám. Klik.cz. Tak proč to dělat jinak? S maminkou si při svačině vždycky zakouzlíme. Hvězdný prach, čokotřesk, radost letí jako blesk. Některá kouzla vás vždycky překvapí. Tada!
Jsou tady Kinder Cards. 2 tenké křupavé oplatky s mléčnou a kakaovou náplní. Kinder Cards. Oplatka plná kouzel pro vaše děti. Moje máma dělá větší vlny. Sleduj. Birgo! Skoč po hlavě za ovocnou chutí s Birgou Vital. Maximální úspora v Tetě. 2+1 zdarma na dámskou hygienu v libovolné kombinaci. Nebo vás potěší sleva 40% na celou dekorativní kosmetiku značek Wet n Wild, Gabriela Salvete a Rimmel. Online objednám, za chvíli v Tetě mám. Každý z nás je na něco odborník. Váš malý fotbalista je mistr v obraně, ale sám se neubrání před nachlazením. Dědeček je profík na křížovky, ale když jde o příbalové letáky, nevyluští ani řádek. Proto si lidé chodí pro léky i pro radu do Benu. Benu, rádi vám poradíme. Máš mnc svým osobitým způsobem. Je vášnivá, když jde o práci. Že by spolupracovala, se úplně říct nedá. Ovšem, pokud byl spáchán zločin, je to ta nejlepší volba. Brenda Blatton v krimiseriálu Zločiny z Vřesovišť. Otcové musí mít pravdu. Nebo tomu aspoň věří. A co si o tom myslí mladí? 2 rozhádané rodiny, co se mají hodně co učit od svých dětí. Sucho. Na kanálu Filmbox Stars. Mámin nový přítel má pěknou loď. Ale ta plavba je past. Zajatá obchodníkem s lidmi může udělat jediné. Bojovat. Ray Liotta v thrilleru Nebezpečné moře. Na kanálu Filmbox Stars. Ona riskuje, svádí, dostává se do potíží. To všechno pro dobro vyšetřování. Nejšarmantnější vyšetřovatelka v historii detektivek. Vražedné záhady slečny Fisherové. Na kanálu Filmbox Stars. Život? To je jedna změna za druhou. Třeba tahle malá slečna. Najednou chce poprvé zaplatit úplně sama. A za pár let chce žít úplně sama. Ale vypadá to, že sama dlouho nezůstane. No a už plánuje budoucnost ve 2. A pak ve 3. Ani nemrkne a malý místo po 4. Kate, pojistku prosím. Začne lézt po skalách. Celý život dělá všechno proto, aby její firma rostla. A najednou si uvědomí, že je čas předat ji dál. S námi jde každá životní změna snadněji. ČSOB, jdeme vám naproti. Maximální úspora v Tetě. 2+1 zdarma na dámskou hygienu v libovolné kombinaci. Nebo vás potěší sleva 40% na celou dekorativní kosmetiku značek Wet n Wild, Gabriela Salvete a Rimmel. Online objednám, za chvíli v Tetě mám. S novými kategoriemi na Vinted můžeš prodat ještě víc věcí z druhé ruky a cítit se znova nově. Nepoužíváš to? Tak to prodej. Tvůj styl, tvá love story. About you. Buongiorno, Brede. Vyber si z více než 50 druhů nápojů. Okay. Spoj prsty k sobě a řekni perfetto.
Perfetto? Perfetto. DeLonghi. Není to jen perfektní, je to perfetto. Tati, mám chuť něčím překvapit maminku. Dopřejte si milovanou klasiku s extra příchutí navíc. Termix Extra z mlékárny Kunín. Oblíbená klasika teď i bez lžičky. Termix Shake z mlékárny Kunín. Proč je Galbani stále tu nejoblíbenější značku syru v Itálii? Slova nejsou třeba, stačí ochutnat. Galbani mozzarella, tak čerstva, tak šťavnata, tak lahodná. Galbani, číslo 1 v Itálii. Často se ptáte, zdraží mi příští rok povinné ručení. Nemám křišťálovou kouli, ale... Já povím na vaše otázky. Pojištění vidím velký špatný. Hodně míří vysoko. Budeme žít z huby do huby. Já naopak vidím velký dobrý. Když vám zdraží povinné ručení, stačí si na klik.cz zdarma porovnat nabídky pojišťoven a vybrat si levnější. Můžete tak ušetřit tisíce korun. To ti žehnám. Klik.cz. Tak proč to dělat jinak? S maminkou si při svačině vždycky zakouzlíme. Hvězdný prach, čokotřesk, radost letí jako blesk. Některá kouzla vás vždycky překvapí. Tada! Jsou tady Kinder Cards. 2 tenké křupavé oplatky s mléčnou a kakaovou náplní. Kinder Cards. Oplatka plná kouzel pro vaše děti. V Datártu objednám a za půl hoďky zdarma vyzvednu. Přijďte zas! S tyčovým vysavačem Eta Terrier získáte také sadu pro péči o zvířecí srst. Datart. Ahoj, já jsem Rixo. Když máte výročí a vám se začne zdát, že už to pro vás není výhodné, jednoduše to změňte. Co? Výročí autopojištění, to jsem zapomněl říct. Proto. Čumáčku. Takže když máte výročí pojistky na auto a nelíbí se vám nová cena, srovnejte si nabídky na Rixo.cz. Tam najdete vždycky to nejvýhodnější povinné ručení a havarijní pojištění. Rixo.cz. Nejrychlejší cesta k nejvýhodnějšímu autopojištění. Do Penny dorazila polštářová zoo. A navíc v akci sýr mascarpone San Fabio 250 gramů za 29,90. Penny. Moje máma dělá větší vlny. Sleduj. Birgo! Skoč po hlavě za ovocnou chutí s Birgou Vital. Tati, už jsem to vymyslel. Nemusíme tady mrznout, už vím, jak můžeme letat. No to půjde těžko bez křídel. Máš pravdu, ale proto tady mám Red Bull. A ten nám dá křídla. Stačí, když se napije. Aha, a jak asi? Ale tati, prostě se napij. Počkat. A co to je? Co to je? 40 pod nulou to je. Nebo si smyslel, že tady zůstáváme jen tak pro zábavu? Red Bull vám dává křídla, ale jen když ho piješ. Každý z nás je na něco odborník. Maminka ví nejlépe, jak uspořádat rodinnou hostinu. A když se někdy spálí, ví, kde jí poradí. Váš malý fotbalista je mistr v obraně, ale sám se neubrání před nachlazením. Proto si lidé chodí pro léky i pro radu do Benu. Benu, rádi vám poradíme. Popravdě řečeno... Jo, díky. Kenny našel klenotník. Už bylo na čase. Do Penny dorazila polštářová zoo. Takhle velké plišáky nyní získáte z body za nákupy jen za 149,90. Penny. V Datártu objednám a za půl hoďky zdarma vyzvednu. Přijďte zas! Hluk v tramvaji i kanceláři utlumíte se sluchátky Niceboy Pins 4 Pro. Datart. Lahodné vrstvy plné překvapení. Vrstva pomazánky Nutella a krémová zmrzlina s křupavými Nutella spirálkami. Nutella zmrzlina. O lžičku více důvodů k radosti. Tvůj styl, tvá love story. About you. Garnier přináší nový zážitek pro tvou pleť. Hydratační sorbet krém s vitamínem C pro rozjasnění pleti s nepopsatelně lehkou texturou. Rychle se vstřebává a dodá pleti potřebnou hydrataci. Nový sorbet krém. Textura, kterou chceš zkusit. Od Garnier.
Tati, už jsem to vymyslel. Nemusíme tady mrznout, už vím, jak můžeme letat. No to půjde těžko bez křídel. Máš pravdu, ale proto tady mám Red Bull. A ten nám dá křídla. Stačí, když se napijeme. Aha, a jak asi? Ale tati, prostě se napij. Počkat. A co to je? Co to je? 40 pod nulou to je. Nebo jsi myslel, že tady zůstáváme jen tak pro zábavu? Red Bull vám dává křídla, ale jen když ho piješ. Maximální úspora v Tetě. 2+1 zdarma na dámskou hygienu v libovolné kombinaci. Nebo vás potěší sleva 40% na celou dekorativní kosmetiku značek Wet n Wild, Gabriela Salvete a Rimmel. Online objednám, za chvíli v Tetě mám. Víc pro každý den. Pyšný jako tatínek. Dvojdílné outfity pro celou rodinu od 149 korun za kus. Objevte naše trendy soupravy pro každý den a pro zvláštní momenty. Víc ve vaší prodejně. Kik. Víc, než si myslíte. Nový rok, nová éra? Super. V nových kategoriích na Vinted teď totiž prodáš ledacos, co už neupotřebíš. Z její princeznovské éry. Z éry, kdy je chytila všechny. A ze skejťácké éry. Móda, věci do domácnosti, knížky. Prodávej bez poplatků. A zažij ten znova nový pocit. Nepoužíváš to? Tak to prodej. Buongiorno, Brede. Vyber si z více než 50 druhů nápojů. Okay. Spoj prsty k sobě a řekni perfetto. Perfetto? Perfetto. DeLonghi. Není to jen perfektní, je to perfetto. Každý z nás je na něco odborník. Váš malý fotbalista je mistr v obraně, ale sám se neubrání před nachlazením. Dědeček je profík na křížovky, ale když jde o příbalové letáky, nevyluští ani řádek. Proto si lidé chodí pro léky i pro radu do Benu. Benu, rádi vám poradíme. Ona riskuje, svádí, dostává se do potíží. To všechno pro dobro vyšetřování. Nejšarmantnější vyšetřovatelka v historii detektivek. Vražedné záhady slečny Fisherové. Na kanálu Filmbox Stars. Chtěl začít nový život. Ale to se jim nehodí. Někdo tu vydělává závratné částky. Nemají zájem na něčím uzdravení. Na motivy aktuálních událostí. Michael Kenneth Williams v thrilleru Cena závislosti. Na kanálu Filmbox Stars. Setkejte se s pravým gentlemanem a výjimečným detektivem v jedné osobě. V nečisté hře stojí zloději šperků a vrazi proti sympatickému géniovi dedukce. Nejproslulejší detektivní příběhy podle předlohy Agáty Christie, případy Hercula Poirota na kanálu Filmbox Stars. Máš šmanc svým osobitým způsobem. Je vášnivá, když jde o práci. Že by spolupracovala, se úplně říct nedá. Ovšem, pokud byl spáchán zločin, je to ta nejlepší volba. Brenda Blatton v krimiseriálu Zločiny z Vřesovišť. John Paule. Nový rok, nová éra? Super. V nových kategoriích na Vinted teď totiž prodáš ledacos, co už neupotřebíš. Z její princeznovské éry. Z éry, kdy je chytila všechny.
a ze skejťácké éry. Móda, věci do domácnosti, knížky. Prodávej bez poplatků. A zažij ten znova nový pocit. Nepoužíváš to? Tak to prodej. La donna mobile, qual piuma al vento. La donna mobile, qual piuma al vento, muta d'accento. Krok 1. Připrav si svůj nápoj jedním dotykem. Okay. Krok 2. Není žádný krok 2. To je vše. Teď si to užij. DeLonghi. Není to jen perfektní, je to perfetto. Lahodné vrstvy plné překvapení. Vrstva pomazánky Nutella a krémová zmrzlina s křupavými Nutella spirálkami. Nutella zmrzlina. O lžičku více důvodů k radosti. Tati, už jsem to vymyslel. Nemusíme tady mrznout, už vím, jak můžeme letat. No to půjde těžko bez křídel. Máš pravdu, ale proto tady mám Red Bull. A ten nám dá křídla. Stačí, když se napije. Aha, a jak asi? Ale tati, prostě se napij. Počkat. A co to je? Co to je? 40 pod nulou to je. Nebo jsi smyslel, že tady zůstáváme jen tak pro zábavu? Red Bull vám dává křídla, ale jen když ho piješ. Tatár pořádá maxivý prodej. Tyjo, to je neskutečná šance. Maxivý prodej. Vyždímejte starosti z každého dne a perte s moderní pračkou Bosch oceněnou D-testem. Datard, opravdový elektrospecialista. Tati, mám chuť něčím překvapit maminku. Dopřejte si milovanou klasiku s extra příchutí navíc. Termix Extra z mlékárny Kunín. Oblíbená klasika teď i bez lžičky. Termix Shake z mlékárny Kunín. Proč je Galbani stále tu nejoblíbenější značku syru v Itálii? Slova nejsou třeba, stačí ochutnat. Galbani mozzarella, tak čerstva, tak šťavnata, tak lahodná. Galbani, číslo 1 v Itálii. Víte se jako lvy, jasný? Jasný! A navíc v akci paprika červená kilo za 59,90. Penny. Tvůj styl, tvá love story. About You. Maximální úspora v Tetě. 2+1 zdarma na dámskou hygienu v libovolné kombinaci. Nebo vás potěší sleva 40% na celou dekorativní kosmetiku značek Wet n Wild, Gabriela Salvete a Rimmel. Online objednám, za chvíli v Tetě mám. Každý z nás je na něco odborník. Váš malý fotbalista je mistr v obraně, ale sám se neubrání před nachlazením. Dědeček je profík na křížovky, ale když jde o příbalové letáky, nevyluští ani řádek. Proto si lidé chodí pro léky i pro radu do Benu. Benu, rádi vám poradíme. Chtěl začít nový život. Ale to se jim nehodí. Někdo tu vydělává závratné částky. Nemají zájem na něčím uzdravení. Na motivě aktuálních událostí Michael Kenneth Williams v thrilleru Cena závislosti. Na kanálu Filmbox Stars. Svět je nebezpečné místo. Tenhle ostřílený detektiv to ví velmi dobře. Jeho asistent se má ovšem ještě pořád co učit. Nový seriál Vraždy podle Agáty Christie. Na kanálu Filmbox Stars. Máš manc svým osobitým způsobem. Je vášnivá, když jde o práci. Že by spolupracovala, se úplně říct nedá.
Ovšem, pokud byl spáchán zločin, je to ta nejlepší volba. Brenda Blatton v krimiseriálu Zločiny z Vřesovišť. Ona riskuje, svádí, dostává se do potíží. To všechno pro dobro vyšetřování. Nejšarmantnější vyšetřovatelka v historii detektivek. Vražedné záhady slečny Fisherové. Na kanálu Filmbox Stars. Žije českého znění Miroslav Walter. Vyrobilo studio Babi Daby v roce 2026. Bingo. 3, 2 a jedem živě. A policejní práci nechte mě. Kdo neskáče, není Čech! Hop, hop, hop! A navíc v akci sýr Grana Padano San Fabio za 69,90. Penny. Je to jen hloupé prkno. Ale i takové prkno může být k užitku. Ale i takové prkno může být k užitku. Ale i takové prkno může být k užitku. Víte, proč si říkáme